máme tu HDS 9. Je tam pohled vpřed. Zkoušíme target sondu. Dáme směně zapnou elitku. A když takhle na první dojem, je to čistější obraz na tom HDSu. Ale vidět je to fakt hodně podobně. To je asi takový můj první dojem. Budeme zkoušet ještě vertikální chytání. Tohle je pohled vpřed. Ještě zkusíme pohled dolů na tu vertikálu, kde uvidíme, jaký v tom bude rozdíl. Pak bude ještě určitě vidět rozdíl, až tam bude ryba, až se bude vábit, vertikálovat a tak dále. Takže první dojem je to hodně podobný s tím, s tou elitkou FS9.